Tak, Klárinko, tak zkusíme, pojedem? No pojedem. Tak, jedem. Nebojíme se. Tak, a hezky. No, pane. Šikulka. Pro mámu, aby věděla. Jak Klárka šikovně první den bruslí. Jo, tak, jdem. No. Tak, šikulka. Výborně. No, výborně, šikulka. No. Už se mi to začíná líbit. No, No ale ne, aby jsme se jí do sebe vrazili. Neboj se. To je špatný látce. Strach je špatný rádce, že? Strach je špatný rádce, víš, Klárinko? Ne, to není špatný látce. Je, Klárinko. Ne, špatný látce si myslím, že je špatný látce. Kdo zas? Táta? Špatný látce je, Táta ne. když Co? víš, jak já nekňoulám. No já vidím. Šikulka jsi náhodou. Já vůbec nekňoulám. Mám radost, že já takhle pomůžu. Já z tebe taky. No pí. Na mě je to jde pěkný. No. Tak, vždycky na jednu stranu, vždycky na druhou. Takhle se brus. Nejlepší to bruslení měl krásně brus. Na kolečkový bruslení je lepší. Jo. Než na tom ledu. Je led moc klouže. Tam to je- raději nechtěla chodit. To je, Klárinko, tak podobné. To neklouže víc. To ne, Klári, to opravdu ne. Kolečkový bruslení se mi zdá, že lépe. No, když se šikulka, Klárinko. Lepší. Je. To jsou moc pohodlně lehké. Teďka je to moc a moc lehké. No, kameru, pro maminku, aby měla maminka, aby viděla. Jo? Já už umím bruslit. Šikulka. Je tam se světla. Jo, Klárko, nedívej se na světla a koukej se pořádně před sebe, jo? Tak a snaž se, jo? No, tak to dobře. To bude mít máma radost. Taky dám bruslit. Je, ty jsi hodná. Mám tě ráda, Ondruj, mami a tati a Sandy. Ty jsi hodná, Beruško. Tak a zatáčí zase, jo? Šikulka. Já pěkně Dívej se před sebe hlavně, jo? No. Šikulka si. No výborně. A teďka ještě rychle.
No. Jsi drak. Ty jsi hotový drak. Já jdu rychle jako drak. No. Výborně, Klári. Olivkových zbustí je to prýma. Že jo? Že to paráda. Nejlepší na tom ledu. Na tom ledu, když jsem Aj. moc padala. Ale prdláš. Nepadala, uvidíš. Tam je to lepší, tam to hezky přidržuje. No, to je zase jiný, ale je to hodně podobné, Klárinko, víš? Jsi šikovná na nosy, opravdu moc šikovná. To bude mít máma radost. No. Teďka, že budu jít takhle chodit. Cože? Jako klidný člověk. No, Budu cvičit na bruslích. ano. Klidného člověka. Musíš to pořádně cvičit, aby ses to pořádně naučila. Jo? Tak jo, jsem zblízka. Můžu být klidně zblízka, klidně, že jsem to taková. Výborně, Klári. Jsi šikulka, mám z tebe velkou radost. Se brousím. Já držím. Ale můžeme se trochu držet, jenom lehce, jinak Jo. by to bolelo. Ty jsi šikovná, Klárinko. Ty vidíš, jak jsi mi to říkal, že se nemůže hodně tlačit, jinak by to hodně bolelo. No, a nebolí to, že? Jo, ale nebolí to. No a tak jedna noha, druhá, jedna, jo? Já jsem Pojď stejně. vždycky jednu zvednout. Dobře, jo. Paráda. Už tě mám. I držíme se spolu. No jasně. I krásně jsme to, i krásně se To nám zvládli, že to jo? povedlo. Dlouho se chytnout No, nás. jasně. Říkaj, neboj. Super.